Čus lidi, vítám vás u nového videa, doufám, že nás jdeme co nejvíc lidí, jo a co? Budu to asi říkat teďkom furt u tady toho druhu videa, nebo tady tohle videa a jdem na to, takže co budeme hrát? Budeme hrát Myth nebo Marksman, ok. Midle Marksman. A champion. Singed, ok. To půjde. To půjde. Jaká jsi ty vole? Ne. Nemohl nechat. Pajzan. What the fuck? Nice gang, bro. Chci vrážku. Piča, vole! Pojď, Kajogo tu. Tak, aby nemohl stadnout, tak je člověk musí vyhodit. I hear what I hear. Aha. Jo. A jasný, vole. Can you tell me? Jak to, že mě slovuje? Zpátky do pitu. Jak všichni jdou do mě, vole. Oh, sorry, jdu si půl HP. Kam brohy?